Budova druhého stupně Českotřebovské základní školy Nádražní se na jedno odpoledne proměnila v jarmark s rozmanitým ručně vyráběným vánočním zbožím. Děti se v podstatě účastní výroby těch výrobků, už tam trvá několik týdnů příprava, za to bych poděkoval paním učitelkám, protože řekl bych, že celý sbor se podílí a i celá škola, co se týče dětí. Nejen, že to v těch dětech probouzí tu týmovou spolupráci, že dělají ty výrobky a těší se, že ty rodiče, babičky, dědové přijdou si něco hezkého koupit a my vlastně jdeme všichni rádi, protože to jsou ty drobné radosti, které jsou pro všechny důležité. Deváťáci odění do slavnostního lákali na kavárničky. V nabídce byly různé druhy horkých a studených nápojů. Nechybělo i něco dobré na zub. Příchozí si mohli užít také různorodá kulturní vystoupení. Vystupují nám tady děti, které umí hrát na nástroje, které většinou chodí na základní uměleckou školu, takže tímto jim děkujem, že vlastně nám připravují děti i na naši vystoupení a zároveň ještě mají děvčata vystoupení taneční ve velké tělocvičně. Ve speciálním koutku děti dělali postavičky, které pak umístěvali do společného betlému. Plné chodby i třídy ve škole byly důkazem, že se jarmark pořád těší velké oblibě.